se zase dala do práce. Prohotové výtisky ilegálního časopisu jsem většinou viděla já. Mám 11 let, byla jsem nakrátko ostříhaná a vyhledala jsem jako kterékoliv jiné dítě. Když jsem se vypravila pro časopis, volala vždycky Milena do bytu na Vinohradech, že přijdu. Jednou se v telefonu ozval cizí hlas. Mileně to bylo sice divné, ale instruovala mě, co mám říkat, a já vyrazila. Doma zůstala Milena a spousta ilegálních letáků pod pravé rukem. Ve Vinohradské bytě bylo už gestapo. A zjevně mé historce o nutnosti vrácení knížek nevěřilo. Jeli se mnou domů, prohledali byt, naštěstí jen nenapadlo, co ho právelník. A odvezli Milenu. Prý na 14 dnů. Postupně byla v Tečkově paláci, na Pankráci, v Drážďanech. I soudu se nakonec dočkala. Na to oni dbali, aby dodrželi všechny formality. Během čekání na soud se její zdravotní stav hodně zhoršil. U soudu neshledali žádné vážné provinění a převezli ji zpět do Prahy. Ale pražské gestapo se rozhodlo, že by určitě páchala protiněmeckou činnost. A komisař, který dostal její případ na starosti, se rozhodl ji poslat do Ravensbrücku. Tehdy jí povolili návštěvu. A já jsem ji viděla naposledy. Byla jsem tam s dědečkem. Když ji konečně přivedli, nepoznala jsem ji. Hubená, s dlouhými vlasy a obrovskýma očima, připomínala mnohem více dívenku, kterou znal dědeček. Až podle špatné chůze se poznala. Co si jsem ji horečnatě vyprávěla, držela jsem ji za ruku. Byla jí vyhublou a horkou. A potom jsem ji na tu ruku políbila. Milena tahle věsta nesnášela, ale usmála se na mě strašlivě tiše a strašně laskavě. A po obličeji se jí kutále dvě slzy. Nikdy jsem ji pak už neviděla. To, co vím o pobytu v Ravensbrücku, je jedním z nejpříšernějších dokladů toho, co dokáže lidská zloba, fanatismus a zaslepenost. Mám před sebou útržky vzpomínek, zkazky a historky jejich spoluvězenkyní. Vyplývá z nich jen to, že Milena byla do konce života nebojácná a bojovná. Že si dokázala získat lidi, měla přirozený humanismus a neobvyklou sílu. Ta jí pomohla unést i zdánlivě neúnosy. Zemřela 17. května 1944 těžce nemocná na selhání ledvin a šok způsobený špatnou transfuzí krve. Její popel, tak jako všech ostatních vězenkyň, byl vhozen do jezera, kde dnes stojí mezinárodní památník. Její otec se z té zprávy nikdy nevzpamatoval. A až do konce svého života mě dědeček oslovoval milčně.